Tak vítejte na asi nejvíc clickbait tady přednášce. Já jsem se to rozhodl pojmout trošku vtipně, protože někdy mluvit na konci programu, když všichni už jsou unavení, sotva mluví, spí, tak prostě potřeba to trošku nakopnout. A zároveň jsem si říkal, že když se to streamuje, tak tady nikdo nebude, že jo? Kdo by šel na přednášku, na kterou se můžete podívat doma. A zároveň jsem to tak pojmul vtipně, protože dneska všude online vyskakují kampaně, jak vydělat rychlý prachy za jeden den, takže vlastně to tak jako nahrává té dnešní době, kde žijeme, která je plná reklam. Takže já jsem Tomáš Zdražil, jestli mě někdo tady nezná. A před asi 8 lety jsem založil takový fun blog Investree, vlastně i firmu, na kterou jsem organizuju vlastně teď už míň, ale předtím docela dost, možná asi nějakých 80 akcí, co jsem celkem jako zorganizoval, hlavně konference Cashflow Summit, kterýma to začalo. A dneska bych vám chtěl povědět tak nějak takový shrnutí, trošku to vzít prakticky, to nejlepší říct nakonec samozřejmě, že jo, ty nějaký ty hacky a nějak v pár, jako nějakých desítek myšlenek bych chtěl tedy jako nakopnout a zbytek prostě předpokládám, že si dneska můžete jako dohledat, jakože nepůjdu deep těch workshopů, co tady bylo jako hlubokých, jak na to a tady bylo jako spousta, si myslím, takže jsem to chtěl fakt pojmout trošku oddychově, zároveň to má být určení začátečníkům, ale myslím si, že i pokročilejší si tam najdou jako svý věci. Že tohle jsou nějaké věci, o kterých budu mluvit. Asi jak jste viděli, mám to schrnout do 50 minut, spíš bych řekl, že to je na 5 hodin. A dal jsem si teď kafe, který normálně nepiju, takže jestli se vám budu zdát nastřelený, tak jako na ničem nefrčím, je to jenom káva. Takhle jsem to vlastně pojmul trošku tak, že tam jsem to obohatil všechno tweetama Navala, nevím, jestli ho znáte, je to takový přední investor, který investoval do 200 early startupů, je hodně ve Web3, hodně prostě takový filantrop, hodně je vidět na Twitteru a líbí se mi jeho tweety, jeho myšlenky, takže ty sem tam tak jako doplňují se těma slidama. Je to za mě jeden jako z klíčových lidí a baví mě ho i jeho knížky, jeho materiály, takže doporučuju. A tady jsou převážně mladí lidi, jako já, prostě kolem třicítky. Zvedněte ruku, kdo studuje ještě na výšce, nebo kdo studuje. Tady jsou nějaký studenti. Jo, takže minimum studentů, ale prostě můj odhad je správný. Já vlastně jako jsem, moje kariéra, prostě ta cesta začala v 18, kdy jsem přečetl Kiyosakiho. Jo, každý má nějaký takový ten milník, kdy prostě, který si bude pamatovat na konci života. To byla první knížka, nebo druhá po slabikáři, kterou jsem snad přečetl. Byl jsem velký rebel a tady tenhle slide má vystihovat to, že prostě pokud jste mladý, tak prostě riskujte, protože kdy jindy, jo, většina z vás předpokládám, že je, buď studuje, nebo nemá závazky, nemá rodinu, nemá děti, já už teď mám 2letou dceru, tak je to jiný, ale vlastně vždycky jsem byl střelec a šel jsem po všeho do hlavy. A proto jsem vlastně chodil na různý akci, fakt jsem navštívil, možná dal jsem fakt z začátku stovky tisíc do vzdělání, navštívil jsem fakt mraky konferencí. Jo, hodně jsem jako četl, studoval a to bylo vlastně jako ta moje investice, kde jsem vlastně začal a řekl bych, že to je to nejlepší, protože to se vám nestratí. A já jsem vlastně po škole, po maturitě odjel na rok do Skotska úplně vypadnout na blind, jsem tam hledal práci a to mě hodně jako pomohlo, takže jako pokud doporučuju, pokud studujete nebo s někým se bavíte, máte mladší sourozence, pošlete je do zahraničí, za mě je to nejlepší cesta, jak prostě se osamostatnit a začít tvořit nějaký projekty a uvažovat o tom, co v životě chcete dělat. Já díky tomu jsem právě pronikl do spousty projektů a mohl jsem si dovolit riskovat. Protože jsem si říkal, že co můžu ztratit. Jako maximálně, když si půjčím co pár stovek tisíc, který dám do nějakého projektu, tak pojedu při nejhorším makat na 2 roky na Zéland nebo na rok a prostě si to vydělám. Takže jako vlastně, co riskujete, když jste mladý? Jako strašně, co to dneska je, pár stovek tisíc vlastně. Jako jo? Když si to vlastně přepočtete na nějaký čas, vy vyděláte to za 3 měsíce někde v Kanadě, tak vlastně tohle jsem si vždycky říkal, to je ten můj plán B, jako maximálně prostě budu dělat někde brigádníka, nějakou chvilku splatím nějaký závazky. Takže já jsem vlastně to pojal tak, že jsem začal, docela brzo jsem si rozjel nějaký svůj online projekt, samozřejmě jsem čekl k multilevelu, jako předpokládám řada z vás. Díky tomu jsem se jako samozřejmě někam posunul, v zahraničí jsem vydělal i své první peníze,
A potom jsem vlastně využíval dost tady ty páky. Vlastně, že i při studiu, když jsem kupoval byt, že jo, tak bez toho úvěru to prostě nejde. A ty peníze se prostě v tom trhu rozdávají, bych řekl dneska, jako, nebo rozdávali docela snadno. A tohle mě vlastně jako všechno dost pomohlo, vlastně to riskování, to je to můj přístup, jo? Neříkám, že to máte dělat taky, ale kdy jindy prostě, pokud nemáte děti, jako pokud prostě už budete mít rodiny, budete mít ty závazky, tak prostě já to vidím na všech kolegách, prostě jsou čím dál méně svobodnější, čím dál víc dětí mají, čím dál víc jsou doma, čím dál víc vlastně jako, čím dál méně se do něčeho pouští novýho. Takže to je vlastně jako a i jako podstata i s tím kryptem, jo. Já o tom budu mluvit potom dál, tak nechci moc předbíhat. Takže proto jsem byl i all in 2017, protože samozřejmě člověk, když vidí nějaké příležitosti dřív a hodně mě otevřeli oči tím, že jako miluju cestování, coworkingy, skoro 5 let jsem strávil jako na 5 kontinentech, takže vlastně mě bavilo fakt jako cestovat. A prostě začalo to s kryptem v tom Thajsku, jakož většina z vás ví, kdy jsem si, když byl Ether $10, tak prostě jsem si za 50 Ether koupil členství v coworkingu a kokosy. A prostě to byla ta moje škola, prostě každý si má nějakou jinou svou lekci, ale tohle byla ta moje, kdy vlastně jsem si uvědomil tu hodnotu a vlastně uvědomil ten potenciál, který tam je. A vlastně do toho jako mohl vstoupit jako docela early a zároveň prostě vidět ty příležitosti, takže jako hodně jsem vyrostl, nebo mě vlastně baví Ethereum jako produktivní asset, který něco generuje a proto vlastně díky tomu po tom bullrunu jsem fakt byl jako hodně aj jako napákovaný, byl jsem 2017 all in, ale beru to jako dočasné řešení, takže jako all in, jestli chcete být, tak jako nikdy bych nebyl all in nějak dlouhodobě. Jo, nebo maximalismus, to je prostě all in jako za mě, jo? Jestli někdo má jenom jeden, všechno v jednom asetu, v jednom, na jednom místě, tak za mě to je dobrý dělat krátkodobě, ale dlouhodobě to není dobrý, nebo pro mě to nebylo, protože jsem nespal a vlastně to nebylo to pro můj život úplně to nejlepší. Daleko lepší, což říká i Opluštil, můj takový jeden z funny speakerů, kterého jsem pozval na Cashflow Summit a z dobrých parťáků, tak vlastně školí daně a ten kurz tenkrát, když jsem začal podnikat, mě hodně od něj pomohl, jak na daně a vlastně si myslím, že to je základ. On říká, že kdyby se lidi zajímali o daně, tak ušetří víc než tím investováním a je to prostě velká pravda, tam prostě se skrývá jako tolik věcí, když se stanete pláci DPH, otevřou se vám takové možnosti a takové věci, že vlastně, když nenosíte účetnictví v krabici obvod na konci března účetní, tak vyřešíte hodně věcí, jak říká, musíte to řešit už v průběhu roku. Takže pokud studujete, ideálně mít živnost na vedlejšách, prostě začít s tímhle co nejdřív. Myslím si, že to je jako velká svoboda, protože dneska jako nežijem v nejlepší době, kdy můžete makat na dálku, makat odkudkoliv. Internet je všude na světě, brzo bude možná zdarma, nebo ty ceny už jsou jako směšný za neomezený data. Takže já miluju právě coworkingy, kterých jsem navštívil fakt jako nespočet po světě, že pokud cestujete s Baťohem jako nomádi, je to asi nejlepší místo, speciálně teda jihovýchodní Asie, je za mě jako skvělá. No ale co jsem si zamiloval, tak vlastně jako kolivingy a to mě inspirovalo i proč žijeme v Brně jako v komunitní osadě, prostě v lese, u vody, v rekreační oblasti, žijem sportem a bez plotu, prostě v lese nejsou žádný ploty. A je to, žijem tam ve skvělý jako osadě, kde tvoříme skvělé věci a to vlastně jako jenom díky tomu, že jsme cestovali a ujasnili si, co chceme, kde chceme žít, jak vlastně s kým chceme žít. Jaký chceme sousedy, že si chceme vybírat sousedy. Řada lidí říká, že si sousedy nevybírá, já si je vybírám a proto prostě žiju jako na fakt vysněným krásném místě. A zároveň minimalismu, to je prostě to, jako takovej ten Buffett style, prostě, jako na co potřebujete 4 auta, když stejně v jeden čas řídíte 1. Takže já jsem takový fanoušek sharing economy a minimalismu a spíš moc věcí nemít, protože to fakt jako zatěžuje člověka a jako většinu světa jsem procestoval tady s takovýmhle Baťohem. Takže jako je to jako blbost, že potřebujete na něco čekat nebo něco mít. No, jdeme už k těm praktickým věcem, trošku zajímavějším, od kterých má být trošku i ta přednáška.
jak jsem říkal, tím, že jsem jako 8 let organizoval různý akce, tak jsem samozřejmě poznal fakt nespočet zajímavých lidí, podnikatelů, investorů, a i jako ze zahraničí, a díky tomu prostě jsem mohl mít nějaký jako insight nebo vidět prostě ty věci třeba jako asi jinak. Dneska jako je to, říká se tomu sledovat velký hráče, který prostě nechávají ty stopy na tom trhu, což v kryptu je dneska jako jednoduchý. Jo. Vy když jdete na Etherscan, třeba podíváte se na nějaký projekt, třeba MakerDAO na kontrakt adresu, tak se podíváte, tam máte záložku holders a podíváte se na seznam prostě největších jako adres, který drží MakerDAO, tak prostě si můžete podívat real time, co oni nakupují, prodávají, prostě můžete sledovat jako, jo, ne jako akcí kvartálně prostě, ale a real time, a to je jako boží. Nebo ty lidi můžete sledovat na Twitteru prostě, kde jako reagují velice rychle. Takže to je prostě za mě klíčový, sledovat velký hráče, prostě ne influencery. Řada lidí je prostě placených jako tady Patreonem a tvoří obsah od členů. Jo, jako mám to potvrzený od těch lidí, že je znám, jsou to kamarádi a prostě jako říkají to, co chcou ty jejich lidi, co chcou ty jejich fanoušci. Ale co tam můžete nasát za informace? Takže za mě prostě sledujte jako ty velký hráče a ty jejich stopy. Třeba jak tam mám uvedený, jako bych v Česku, jako ono řada lidí jako je samozřejmě skovaných, že jo, těch velkých hráčů je prostě ze zkušenosti, prostě jsou to často introverti, nejsou veřejně, mají, používají různý pseudonymy, moc se neukazujou navenek, takže je těžký je najít. A takový jako dva, který prostě jdou vidět v Česku, tak je to Honza Barta, za mě jako jeden z hlavních investorů, který mu vychází předpovědi, tady shortoval tady ropu, válku, covid, prostě na všem vydělal miliardy a prostě má tam velkou páku a píše o tom na Twitteru, jo. Takže real time, vy se tady jako můžete jako vidět, co takový člověk dělá, a, nebo má teď, měl teď přednášku v Praze nedávno, že to jsou lidi, kteří jako do toho jako hodně vidí, nebo třeba Jarda Brichta, kterýho jsem tenkrát měl na prvním 2014, na prvním cashflow a prostě, který se sveze na kryptu a investujou, jo, diverzifikujou, prostě jsou lidi, jsou prostě v různých asetech a nejsou placený fanouškama a Patreonem. A takový lidi já chci sledovat. Nebo takový mě dávají smysl prostě. S takovýma lidma jako chcete trávit čas, nebo tam se většinou dozvíte nějakou jako value. Jo? Nebo dneska dělá, třeba jsem se tady seznámil včera s Kirillem Juranem, má, ten má zase super insight, protože dělají právničinu a to je prostě přesně ono, jestli děláte konference nebo biznis, kde máte bonitní klienty, prostě vidíte ten insight, vidíte to, kam investují ty hráči 100 milionů plus, to je prostě jako super biznis, jako jo, super, super služba, i ta jejich Simple Hedge služba, to je jako bomba. Takže tohle jsou jako věci, které prostě mi dávají smysl. A co tady mám takhle jako uvedenýho, tak prostě tady hodně lidí jako samozřejmě mluví o DCAčku, což je pro většinu lidí jako na trhu, jo. Ale prostě ty největší hráči prostě nepoužívají DCAčko, že jo. Prostě když sledujete ty velký hráče, tak prostě ty nekupují za obvyklou cenu, prostě nic, jako když ty jsou buď early, nebo si prostě počkají, mají prostě nějaký rezervy, jsou prostě připravený, jo, Viz Buffett, vidíte to u těch největších firm světa, prostě ty lidi jsou připravený, sedí na tom kapitálu a prostě to je takový, jak říkám, jako ten cash je takový sleeping ninja prostě, on nic nedělá, prostě vy si myslíte, že vám to požírá inflace, ale prostě když jste připravený, tak potom prostě máte ty klíčové rozhodnutí a jako takhle jako za mě se jako hodně rychle můžete svést nahoru. Jo, takže super, DCAčko klidně jako za mě super, ale zároveň mít prostě rezervy kor teď v těchto jako dobách, kdy ten trh jako jde down, jo, kdy je ten bear market. Jak se říká, největší peníze stejně vyděláte nejjednodušší prací. Jo? Že ty lidi, co se jako takový to paradigma, nebo co nám tloukli naše rodiče do hlavy, že musíte fakt dřít, abyste vydělali peníze, tak prostě to tady není. Jako já to sám vidím u sebe, že jako fakt mě se to jako často bylo to nejvíc easy rozhodnutí, nebo nějaký jako, nebo ono se to zdá, že to je easy, protože to předchází nějakou jako cestou, jo? Ale když to jako vidíte zpětně, tak prostě někdy to je fakt jenom o tom jednom kliku, o tom jednom rozhodnutí. A k tomu vám pomůže prostě jenom ta know-how prostě a sledovat ty správný lidi.
Takže já s těma lidma právě vždycky, když někdo říká, jako kdy pracuješ, že já říkám, že vlastně pracuju hodinu denně a vlastně ani to nejde ani dneska rozlišovat. Vy jste na Instagramu a prostě pracujete. Jste v sauně, na golfu, prostě já to mám, že pracuju, protože s těma lidma trávím čas jako u sportu, bavím se o klíčových životních věcech a tohle jsou prostě pro mě, to je pro práce a zábava dohromady, takže vlastně potom vlastně se tohle jako těžko rozlišuje, protože mě i ten Instagramový příspěvek prostě může vydělat peníze, jo. To je prostě to propojení, já říkám, to jsou peníze zadarmo, prostě když vy vidíte, jak to funguje a máte nějakou databázi už lidí, tak cokoliv tam prostě pošlete, tak jako to prostě prodáte, propojíte, prostě už víte, prostě jako se obrátit a to je prostě boží. Ale samozřejmě to člověk nevybuduje hned, to je boží, že jste tady, že tady networkujete, seznamujete se, protože takhle to přesně jako funguje a většina z vás to tady jako aplikuje, protože část vás znám, že jo, a víte, o čem mluvím. No, tady něco teda k portfoliu. Jak jsem říkal, je to o, Naval sám říká, ten autor tady toho tweetu, říká prostě taky, jak jsem to nazval, mindset homeless, protože on říká, kdyby přišel o všechno, tak stejně říká, že si to brzo všechno vybuduje znovu, jo. Že vlastně tím, že to má prostě v té hlavě, ví, jak už ty vzorce fungují, tak to bohatství by se rychle vybudoval zpátky a to je jako, to bych fakt jako si myslím, že mohl podepsat. Že jako když člověk s tímhle žije, tak vlastně potom nemusí mít jako, má daleko klidnější jako spaní. A jak říká vlastně, že takovou hodnotu, kterou dáváte světu, tak tolik vyděláváte, jo? Nebo nějaký, nevím, jestli to říkal teda přímo on, jo? Ale je to docela jako hluboký, že vlastně, když se na tím jako zamyslíte. No, já tím, že jako nejsem jenom v kryptu už, a vlastně ani bych to někomu nedoporučoval, být jenom v kryptu, nebo jenom maximalista. Ale dává mě smysl prostě být i jinde, prostě využívat ty příležitosti, jo? Protože teď vidíte, že ty cykly se krásně doplňují, prostě tady jako nemovitosti na all time high prostě a digitální asety se vždycky prodávají rychle, že jo? Takže ty jdou jako v první vlně. A zároveň nemovitosti můžete pákovat, jo? Jak jsme se tady bavili tady s Tomem a s dalšíma, prostě kdo vám počí 80-90% jako na nemovitost. Jo? To je prostě jako super si koupit něco za cizí kapitál a mi to dává smysl v těch oblastech, který znám, což je pro mě ta brněnská přehrada, ale každý má něco svýho. A prostě pro vás třeba, jak jsem nazval i tu přednášku, jo? Jako není to o těch penězích, je to fakt o těch informacích. To, že třeba znáte aplikaci iCataster 2, stáhnete si ji do mobilu, vidíte někde budete, až půjdete někde na vycházce, půjdete kolem nějaké zříceniny, podíváte se do té aplikace, podíváte se, kdo to v katastru vlastní tu aplikaci, tak se můžete udělat, napsat tomu člověku dopis, ručně, jak jsem to udělal já, poslali jsme 20 dopisů a z toho byly 3 prodeje chat, jo, a 20 minut práce, jako koupit příležitost za obvyklou cenu, za odhadní cenu. Nebylo to na S-reality, prostě koupíte to napřímo, neveřejně. Prostě takováhle jenom blbost. Když to po víkendu uděláte, věřím, že do roka se vám je rozve a prostě koupíte nějakou příležitost, kterou můžete, nevím, s kamarádem opravit nebo ji prodat, přeprodat, držet, spekulovat, prostě koupit za cizí kapitál. Těch příležitostí je spousta. Můžete jít na školení realitního shakeru, jako jste tam řada z vás zná, Nelu, nebo nějakých jiných lidí a prostě se povzdělat o tomhle oboru. Ale říkám zrovna rekreační oblasti, protože rekreační nemovitosti, které mě baví jako hodně, protože tam vidím potenciál, že lidi budou žít v přírodě, online, prostě můžete pracovat odkudkoliv. Prostě to za mě v Česku chybí. Chaty, které mají prostě coworky, prostě polohovatelný stoly, přijedete tam s rodinkou a můžete tam pracovat v lese prostě a máte tam stůl a nesedí, nehrbíte se tam někde na nějaký barový židličce. Že to je, jako je podle mě ještě velká oblast, která tady vznikne. Takže jenom chci říct, že prostě je to jenom o těch informacích. Když to potom máte rádi, potom to zazdílíte na Instagram jako já, že si jako lidi chcou bydlet v té vaší oblasti, tak vlastně potom se to krásně jako spojí, že už nám tam vznikají 2 developerské projekty a vlastně ty kamarádi si zase vybíráme, který tam potom s náma bydlí a prostě se to tak hezky spojuje. No, každopádně nejsme na realitním školení, takže jdu dál. Za mě super diverzifikace, kdy ideálně začít do akcí investovat než teď, jako v těchto výprodejích.
pokud jste nezačali teda, nebo za mě to dává smysl mít to portfolio rozložený i tímhle směrem. A dneska je to velice dostupný, stanete si prostě hlavní brokery. Za mě bych doporučil, nebo prostě dávají smysl Interactive Broker, což je ta jednička na světě. A nebo prostě to DEGIRO dostupný všem, to je evropský broker, nizozemský s českou podporou. Stanete si aplikaci, investujete, prostě za 10 minut to máte zřízený. A za mě to dává jako smysl nechodit přes Revolut, jo? Protože řada lidí se vždycky ptá, kupuju akci na Revolut, jo? Ale tam držíte prostě ten CFD derivát. Prostě když Revolut skončí, tak vy ty akcie nemáte, nejsou přenositelné. Takže jenom na tohle si dát pozor, držet je třeba kvůli daňovému testu aspoň 3 roky nebo dlouhodobě, já to beru prostě spoření, který si můžete tam prostě přikupovat ty akcie, odlejvat si tam ten kapitál, prostě ať je to Berkshire, že jo, nebo tady Funk jako Facebook, Apple, prostě Google, ty hlavní konglomeráty, prostě a vsadit si jako na ty hlavní hráči, který sedí na keši, nebo tak to jako vnímám já, jo, jako já v tom neležím nějak jako dlouho, nemám nějakou specifickou strategii, ale ty hlavní jako akcie jsou jako jsou tyhle, a který teď mají jako krásný jako výprodeje. Nikdo neříká, že to nepůjde níž, ale dává mi to smysl. Stejně tak třeba, jak Bárta mluvil o komoditách, jo, že on všechno shortuje, Bárta teď by the way, už teda několik měsíců jako shortuje celý tech, celý v krypto vlastně jako slušně se na tom veze. Vlastně už když byl Bitcoin na 55 tisících, tak napsal, že je all in short. A tak prostě, jo, tak jako, taky jsem odprodával prostě nahoře, že jo, jako, jo, mohl bych držet všechno a hodlit to na do smrti, nikdy i neprodávat, jak říkají někteří, ale jako je to hra, no, prostě, jako, pokud to člověk chce nějak jako rozmnožit, tak se dívám na to, jak tímhle směrem a prostě, jako vyžaduje to trošku nějaký riziko a znalosti samozřejmě, ale, no, to, nechci to zase rozvádět, má to být určený začátečníkům. Komodity, že vlastně teď je long, protože ono si očekává recesi, klidně i nějakou roční, a vlastně říká, že co by mohlo být zajímavý, tak prostě třeba těžaři zlata, takže vlastně z jeho Africké republiky, že jo, Kanada, Franco Nevada, nebo ty společnosti, že budou prostě zajímavý, což dává smysl prostě kupovat komodity v různých formách, nejenom jako fyzicky tedy nemyslím, ale i prostě tokenizovaný zlato dneska je Pax Gold, jo, jako, který je krytý zlatem ve Švýcarsku, že těch projektů jako je spousta, můžete to kupovat přímo pomalu bez fíčka úplně jako za minimální poplatky. Takže i tímhle směrem mě to dává smysl a prostě zároveň jako teda mít nějaký ty rezervy, což je vždycky samozřejmě potom složitý, že někdy se z nich jako vystřílíte, že jo, v určitou dobu asi, ale tak potom už můžou být zajímavý zase ty páky jako v nějaký moment na tom trhu, jo, který ještě asi budu zmiňovat na dalším slajdu. No ale co je pro mě takový jako zajímavá úvaha, teď hlavně jako s tou Ukrajinou a vším, vlastně jsme měli takový hluboký témata tady s kamošema v Mexiku, jak jsme teď byli, tak prostě za mě jako já říkám, tyjo, jako auto prostě, který jako fakt jsem si oblíbil, tak je prostě dodávka, jsme si představili dodávku a prostě teď představím teda druhou ještě na kšeft. Ne, že bych tady teď chtěl vám prodávat, jo, ale prostě dává mi to smysl mít off-grid řešení, protože teď všichni, jako jestli pro vás jsou energie, voda drahý, co teď platíte zálohy 10 000 měsíčně, nebo vaše babičky, tak prostě to auto je boží, že prostě máme soláry, energie zdarma, voda zdarma, parkování zdarma, prostě po celé Evropě, minimální náklady, internet po celé Evropě, kdykoliv se můžete zbalit a je do háje, prostě pracovat s auta. Takže jako za mě, jako říkám, zatím nejlepší vynález, co jsem objevil s rodinou a s dětma na trávení času, jako všechno, co prostě se tam protíná, všechno, co mám rád, tak je vlastně tady. Neříkám, že je to pro všechny, ale pro mě je to hotel na kolečkách. A dává mi to smysl tady tohle řešení. A myslím si, že to bude velký trend, nebo jako v Německu to je velký trend a jako myslím si, že to bude hodně velká jako tady to oblast, že to lidi budou vyhledávat čím dál víc. Takže i zároveň dobrá investice, protože ty auta jako rostou slušně na ceně. Takže tak jenom tady k tomuhle krátce. A ještě tady mám vlastně takovej ten poznámku, jasně kupovat to, co fakt jako milujete. Když něco nevydržíte hodlovat 5 minut, nějaký jako token nebo akcie, tak je nevydržíte držet ani 5 let. Jo, takže jako já jako se fakt snažím jako kupovat věci, jako když už tak prostě, který jako mě dávají smysl a můžu je fakt si představit držet jako aspoň 10 let, třeba 5-10 let, nebo fakt dlouhodobě.
že to není jako o tom, že bych vlastně na tom chtěl, jo, že vlastně jako se snažím nespekulovat něco, jako že bych přes den něco hodil nějaký short, já vůbec jako netraduju, nebo v tradingu jako nejedu. Už po zkušenostech, co jsem tenkrát obchodoval s Ludvíkem Turkem a Dvořákem a vymazal dva obchodní účty, tak jako jsem se přesvědčil, že to pro mě není cesta. Takže, a myslím si, že to není cesta pro řadu lidí, protože v tradingu 99% lidí prodělává na Forexu, takže tam ta cesta pro mě určitě nevede. Jo, ještě jsem tady neřekl, že to je vlastně jako crypto generator, ten váš čas, protože jako řada lidí si myslí, že musí třeba do krypta hodně peněz, ale jako, nebo jo, do nějaký investice, ale jako říkám, je to hlavně o tom čase, prostě si jako to dobře zanalyzovat a být někdy jako brzo a vidím to u řady kamarádů, který prostě jenom díky pár tisícům udělali jako neuvěřitelný zhodnocení, jo, který jako je jako mazec a jako neměli k tomu ten velký kapitál, ale měli ten čas prostě sedět u toho 10 hodin denně, studovat to, číst si ty white papery, projekty, studovat ty velký hráče na Discordu a být s těma lidma. Tak tady mám něco vlastně, jako jak se tak nějak posichrovat, nebo nějak ty páky trošku, ještě jo, tady mám vodu, super, tak si s dovolením načnu. Teď máme, jak jsem říkal, ideální příležitost s tím bear marketem, protože za mě jako nejlíp se kumuluje jako teď, když všechno, když teče krev, že jo, na ulicích, jak se říká, a ona ještě možná jako poteče dost, jo, rozděláš mě to super, jo, ať to tady celý nepoliju. Takže za mě jako ideální čas prostě přichází, nebo takhle to vnímám aspoň já, a vlastně super indikátor je třeba k tomu Google Trend. Když se podíváte, kdy se nejvíc vyhledává slovo Bitcoin, Ethereum, tak to prostě všechno jako krásně koreluje. Jo? Nebo na Twitteru, když vidíte ten hype, jak si všichni dávali laser eyes, tak jsem začal odprodávat. Jako prostě jenom jednoduchý nějaký metriky, jako já nejsem žádný jako genius a prostě jenom sleduju jako to, co se děje a vlastně tím, že už si člověk projde nějakým cyklem, tak už prostě se snaží z toho trošku ponaučit. A když jsou 3měsíční svíčky za sebou zelený, tak je jako, to není úplně jako zdravý trh. Ale takže, jak se říká sell the news, no, jako, takže jako, samozřejmě se to říká, je to hodně těžký. Jo, já, jako, ale mám tady takovou jako cenu, nebo tohle není predikce, jo, že Bitcoin půjde na 20 tisíc a Ethereum na 10, na tisíc. Jo, že řada lidí vám jako dá často tipy, ale neřekne už kdy prodat, jo, nebo jako kdy do toho trhu vstoupit. Ale já nemusím říct, že jako je to možné, že se na tyhle ceny třeba podíváme, ale chci být jako na to připravený, když by nějaká recese přišla. A vůbec bych se jako tomu nedivil, ale potom prostě je zajímavý prostě si říct, ale na jaký hranici, jako teda, když už vystřílím ten kapitál, se mít ochotný do toho rizika a třeba i zastavit to krypto a prostě půjčit si. Jak jsem říkal, záleží, co riskujete, jestli 2 měsíce někde na Zélandu, nebo máte rodinu a jako, jo, záleží, jako, jak vždycky, jako, co je teda ten váš jako risk. Ale dneska jako, jsou ty platformy a už tak jako, posunutý ten trh půjček je jako, největší na tom finančním sektoru, je, tvoří velkou část toho koláče a když už můžeme, máme ty platformy jako MakerDAO, že jo, AV, ty hlavní půjčovací jako, protokoly, a každý si to může vyzkoušet s pár tisícovkama, nemůžete jít na jinou síť, nemusíte to dělat na Ethereum a nechat tam x Ether za poplatky, tyjo. Je, ale prostě využít i jiný jako řešení, že ten trh je celý stejně přepákovaný a vlastně jako kdy prostě jinde si půjčit, než ten trh, když bude úplně jako na dně a lidi už babičky vám budou říkat, že to půjde na nulu a ať už to nekupujete, tak prostě to bude ta ideální příležitost na tímhle začít přemýšlet. Takže možná jenom na tohle jako se připravit a říct si na jakou úroveň, nebo kdyby to prostě fakt šlo, co chci kumulovat, co prostě mi dává teda smysl a mít připravený nějaký náboje. Teda já používám hlavně tady tyhle stablecoiny, Rai, Dai, LUSD, takový ty hlavní stably nějak rozložený třeba i na více adresách nebo na více peněženkách, prostě to už je jako na každým. Ale ty stablecoiny prostě jsou velká příležitost a možná nás to hodně překvapí, co vlastně jako, co ještě nám všechno přinesou. Jo? Jakože teď tady jsme viděli nějaký jeden fail algoritmický stablecoinu, ale to je prostě jako všechno jako začátek, jo. No, nebo konec. Ty kokos. Jsem to rozbil. Tak.
Takže DeFi Pulse, ty mám nějaký hlavní jako super analytický platformy, prostě DeFi Pulse, Token Terminal, Glassnode, kde můžete sledovat nějaké analýzy, vizualizace, metriky, prostě jak se ten trh pohybuje, jak kolik ty protokoly generují příjmu a tak dál, takže to jsou podle mě nějaké základní jako aplikace, které asi jako, když jste v kryptu, tak používáte, nebo to máte nějakým svým způsobem jako rozložený. Jo, jestli jste prostě nováčci, tak já vždycky lidem říkám, ať prostě kumuluju jenom Ether a Bitcoin, prostě záleží, čemu třeba věří víc, ale prostě zbytek ať jako neřeší, protože řada lidí potom samozřejmě chce jako všechno rychle, ale prostě podle mě jako je potřeba právě být v tom jako trpělivý, takže přesně ten opak. A kdo chce trošku jako řešit na nějaký indexy, třeba to je hodně zajímavá cesta pro řadu lidí, kteří jsou jako v tom pasivnější, ale zajímá je DeFi, tak prostě se podívejte třeba na token sets, tam by the way si můžete udělat rozjetý vlastní index, ale jsou tam i ty hlavní indexy, třeba jako je ten DeFi Pulse index, který má v koši, já nevím, 12 protokolů, jo, AV Synthetics, Curve, ty hlavní prostě protokoly a nemusíte bez ty projekty sledovat a stačí držet jako tenhle index pasivně a kopíruje vám vlastně celý vývoj toho DeFi trhu. Takže za mě tohle je taky jako cesta pro řadu lidí pasivně, těch, co si kupují nebo mají rádi ty pasivní produkty, penzíka, nebo jo, někdy si posíláte něco na DCAčko, tak prostě tyhle indexy jsou cesta. Kluci tady o tom mluvili, byly ty na to nějaké přednášky, Martin s Ondrou Bayerem chystají, myslím, mají nějak něco v této oblasti, nějaký index třeba na stably, takže klidně s něma a jí to probrat. Sázka na nejistotu, dobrý film, možná jste viděli, tím jsem chtěl začít. Já tady tak trošku přeskakuju, tak snad se z toho něco vezmete. Chtěl jsem naťuknout tak jako víc témat, ať si každý jako vybere z vás to podstatný. Kolik je hodin? Jo, čas. Vybere si to podstatný. Tak tady jsem to nazval, tenhle slide, double hacking, což je za mě zajímavá jako oblast. Jsem tak jako přemýšlel, co tady říct teda za nějaké jako hacky, co používám, nebo co prostě by pro vás mohly být i praktický. A za mě jako třeba jsou to dva pasy. Jako nemyslím teď jiný občanství, ale to taky, ale dva pasy i v Česku. Jo? Zřídit si dva český pasy je výhoda. Řeknete, že jeden máte plnej nebo na účely muslimský země, že potřebujete vycestovat a vydají vám druhý pas, takže je to super výhoda, hlavně když ho někde ztratíte, někdo by vám ho vzal, prostě z různých rizik. Mít dva pasy na dvou různých místech, za mě jako za 700 řešení vyhnout se spousty problémů, kdy kamarádům vzali baťoch a potom 5 týdnů museli někde být zavřený a schodit tam někde s kopiem a po úřadech v Singapuru. Prostě složitá cesta, ty tímhle vyřešíte spoustu věcí, takže dokud to jde a je to vlastně v pohodě cesta, tak si tohle zřídit. Stejně tak jako dvě peněženky, teď možná jako ty fyzický taky, jo, když znám spoustu lidí, co prostě má vždycky dvě peněženky někde v cizí zemi, ale tady jsem spíš myslel i hardware peněženky. Jako dává mě smysl mít prostě ty klíče, ten síť propojený s dvěma peněženkama, třeba Trezor a Ledger, může to prostě to mít stejný. A máte je prostě na dvou různých místech, nebo když ho ztratíte, nemusíte si někde přes půl světa nebo někde online vám posílat síť, ale můžete operovat s druhou peněženkou, nebo nějaký protokoly právě nepodporují Trezor a jsou víc na Ledger, tak prostě takhle se to skvěle kombinuje. Takže vlastně máte síť napojený na dvě peněženky a je to za mě jako super backup, prostě že jo, za pár tisíc si vyřešíte za spoustu starostí. I od kamarádu vím, že toto je, se jim to jako hodněkrát hodilo, Petr Mára o tom nedávno i mluvil. Takže za mě toto je dobrá cesta. Potom, co je třeba zajímavý, tak, že já mám na iPhoneu jako Face ID třeba i ženy, takže se moje žena může dostat, no, přítelkyně, kačka, do telefonu, do bankovnictví, takže kdyby se něco s vám stalo, mobilu stalo, může se tam dostat ta druhá osoba prostě do bankovního účtu něco jako jednat, protože když máte všechno zablokovaný a někdo se vám tam jako něco by se stalo, tak se na mě to nedostane, kromě vás. Takže taková jako prkotina, ale vlastně vyřeší to spoustu věcí. To jsou přesně ty
věci nedůležité, ale podstatné v tom životě, jak si můžem říct, že prostě který vlastně máte to-do list věcí, který jako byste chtěli udělat a třeba jako tady tohle a odkládáte to, ale přitom je to vlastně jako jsou to důležité věci. Známe lidi, já jsem teď párkrát taky využil, že mají dva mobily, buď prostě starší iPhone, a kde mají prostě nějaký zálohu prostě všech možných věcí a kdyby se jim právě přesně s tím mobilem něco stalo, aby mohli jako rychle jednat, kor třeba v zahraničí. Tohle je cesta. K tomu hodně s tím souvisí vlastně tím, že člověk cestuje, tak ty dvě simky. Dneska už si na pár kliků, já jsem to nevěděl, ale už u Vodafonu na pět kliků si zřídíte e-simku na tu vlastní jako telefonní číslo. A teď, když jsme byli v Mexiku, tak si tam prostě potom druhou kartu, no máte tu fyzickou, strčím tu mexickou a máte zároveň dvě simky naraz. Velice rychlý prostě a objevil jsem to prostě až jako půl roku zpátky. Takže za mě, nebo ono to tady ani tak dlouho nebylo, jo, ale je to prostě super věc, kterou prostě chcete mít nastavenou a vyřešenou v telefonu, nebo já. No a potom tam jsou taky zajímavé služby, hlavně z toho bankovnictví, protože já mám jako víc účtu než dva, jo, ale dává to smysl mít účet u víc bank prostě nebo v jiných státech a nebo třeba Revolut účet, jo, který já využívám od začátku, když ta Revolutka přišla, tak jsem rozdal asi já nevím, přes 1000 karet, prostě jsem tím tam doporučil spoustu lidí. Z rady lidí mě poslali pendrek teda, ale dobrá služba, která ještě jako furt dává smysl, jako vím, že už jsou jako různý náhražky, ale furt ve světě používám teda hlavně Revolut na ty směny. Ne teda na nákup akcí a krypta, tam jsem říkal, tam to jako nedává smysl, nedržíte tam ten derivát, takže tam určitě nedoporučuji, ale Revolutku na směnu prostě zahraničních měn, výběru, prostě je to podle mě jako základ, nebo mi být víc karet. Stejně tak, jako jsou prémiové služby, o kterých si myslím, že třeba řada lidí z vás neví a nevyužívá a je to škoda, protože kamkoliv přijdete, tak prostě chcete kliknout to políčko podnikatelé živnostníci v té bance nebo kdekoliv, protože se vama jednají úplně jinak. Je to úplně jiný přístup a máte úplně jiné výhody za to, že prostě zmášnete jiný čudlík. A ČSOB Premium jako ono těch, každá banka tomu říká nějak jinak. Jo? Já využívám teď tady tu službu. A vlastně máte v té službě, tím, že si zřídíte jako kreditku zdarma, tak máte cestovní pojištění na celý rok pro celou rodinu, jo, máte tam VIP salonky, vstupy na salonky po celém světě, jako určitý počet vstupů, máte tam služby u lékaře CZ, dalších prostě x služeb máte zdarma, jako, jo, za který byste normálně platili desítky, možná jako nebo jaký jednotky tisíc jako zbytečně ročně. A můžete využít, máte tam nižší úrokovou sazbu na hypotéky, prostě zkrátka jenom to, že jste prémiový klient někde. U ČSOB to znamená, že tam točíte aspoň 50 tisíc měsíčně, takže si kamarád nebo někdo vám tam posílá, no prostě asi vám dojde, jak to myslím, prostě 50 tisíc měsíčně, že jo, to pro řadu lidí dneska nebo vývojářů nebo tedy vás, co tady makají v Praze, to jako nejsou zase tak velký peníze a jste prémiový klient a hned prostě s váma jako jednají jinak a máte úplně jiný podmínky, jo, což je jako za mě jako must have služba, to je prostě jako skvělej hack, takže jako po víkendu běžte za pondělí na ČSOBčko, že si chcete zřídit prémium účet a jenom se zavážete tam, budete tam prostě posílat 50 plus tisíc měsíčně točit, může to být součet těch příjmů. Ale říkám, každá banka to má jako jinak, ale je to taková prostě prkotina spousty jako starostí jako vyřešených. Samozřejmě, že banky milují bonitu, takže mít udělaný dobře daňový přiznání, mít dobrýho účetního a daňaře, to vnímám jako velký, to nesmím šahat, ty asi, velký klíč, já tím, že moje vlastně kačka jako dělá účetnictví, tak se furt do toho nějak proskoumám, furt tam objevuju nové věci a to je tak jako rozsáhlý svět a tomu ani nechci jako rozumět, ale je dobrý ty lidi znát a ty triky prostě v tomhle se naučit trošku chodit, protože říkám, tam jako ušetříte a vyděláte jako víc, než si jako myslíte. Teď se mi to zase odpojilo, vy nic nevidíte. Ale to vlastně nevadí, že jo, protože já tam mám stejně pár poznámek. Ale když to bude na tom záznamu vlastně, si člověk připadá, že tady mluví sám ze sebou. Žádná reakce, nic tady prostě, jo, pohoda. Jo, ono se to zase odpojilo, jo. Safra.
A tak to nepotřebujete vidět. Já to, mě to tady normálně frčí, no. Už se to dělá. Takže jak tady mám jako další tu poznámku. What if prostě, jsem už správně slajdu, jo. Tady mám jako pay in cash. Proto mě dává smysl, než zruší tu hotovost, tak prostě platit v cashi. Prostě co jde, jako jo, nebo jako, jo, ne všichni to řeší, jako samozřejmě, ale dokud si v tým zahraničí nepípnete tu kartu, tak ta vaše identita je v podstatě jako skrytá. A prostě dokud to jde, tak jako mě to jako baví, jako je to super. Zároveň i ty podniky to mají rádi, protože to díško často, když doplatíte kartou, tak ani nedostanou. A mají tam jako fíčka, třeba v Mexiku vám řeknu 10% plus, když platíte kartou, takže furt jsou státy, kde vám to ještě jako dají navíc. Takže prostě platba kartou je za mě, nebo v cashi je jako skvělá věc. Vy určitě aj víte z jakých důvodů nějakých. Ale, takže tady mám jako poznámku mnoho maxi. Vždycky jako přijde mi to strašně vtipný, že někdo je maximalista, protože já si jako říkám, ať je to v jakýmkoliv oblasti, ať je to ve stravě, ať jste na něco prostě, nebo náboženství, cokoliv prostě, tak jako jste zaujatý na jednu věc a máte klapky a nevidíte to ostatní, utíká vám strašně moc příležitostí okolo. A to je prostě jako, nebo já to nechci prostě, jako nechci nikdy spadnout do nějaký bubliny, jak říkám, a mít něco, jako že je něco prostě pravda a svatý grál a nic jiného neexistuje. To prostě v tomhle světě nefunguje. Prostě tenhle vesmír jako funguje jako dle mýho prostě společně všechno dává nějaký jako smysl. Stejně tak i prostě v tomhle kryptu. Jestli chcete mít sazený prostě na algoritmy, tak si staďte jak na proof of stake, tak na proof of work, prostě na obě dvě ty řešení prostě. Nikdo nevíme, co bude za 10-20 let. Samozřejmě znám lidi, kteří prostě mají jenom jednu věc, protože samozřejmě vidí v ní jako výhody, ale teď se bavíme jako pro začátečníky, jo? Pro lidi, co prostě fakt začínají, tak ať prostě fakt jako si koupí ten Ether a Bitcoin. Stejně tak, prostě nemusíte držet jenom koruny na korunovém účtě, prostě kupte si, držte, třeba včera mě tady kamarád říkal, jsme se bavili, že kupuje z výplaty si švýcarský franky na Revolutu. Že věří švýcarskému franku, ve Švýcarsku je teď 2% inflace, to je prostě stát, který se je neutrální vůči všem válkám, vždycky historicky. Tak prostě vy můžete držet ty peníze, co vyděláváte v různých měnách. Ne? Jako někdo vám neřekl, že je musíte držet v korunách. Že jako prostě držet jak dolary u broukera, prostě mít připravený, jak prostě franky, nebo prostě jiný jako nějaký podkladový aktivum, s který potom můžete pracovat. Tak prostě mít vsazený na ty algoritmy oběma směry. Já samozřejmě jsem víc fanoušek proof of stake a tohle prostě mě dává jako větší smysl, ale každý to fakt prostě vnímá jinak a byla tady na to nespočet přednášek, možná tady přede mnou nějaký maximalista mluvil. Říkám, stablecoiny prostě mě dávají jako smysl. Za mě to může být jeden z, nebo ve finále to je největší use case, jo, prostě, jako v oběhu máme jako tolik fiatu, nejvíc v historii, a je to nejvíc funkční use case, kterým platí prostě celý svět, na tom jsme se domluvili, je to nějaká v vozovkách stabilní jako měna. A vlastně si máme tady ten teď digitální dolar, tak prostě nikdo neříká, že jako, já teda si nemyslím, že jako Bitcoin za desítky let bude furt první. Jako tady v historii nic, jako, jo, to vidíte u seznamu nejbohatších lidí na světě, to se furt taky mění. Ty největší společnosti na světě se mění. Takže jako, jestli si jenom myslí, že tady fakt jako za 20 let bude jako na prvním místě Bitcoin, já jako si to fakt si to nemyslím a může to být klidně nějaký stablecoin. Takže jako víme jako ještě prd, ale každý si může vsadit na to samozřejmě, co tomu věří. A to je právě krásný, že tím, že rozprostřete tvé svázky, tak ten trh ukáže. A ten vás jako odmění, pokud nebo vás vyfackuje. Že jo? Takže pokud něčemu věříte, tak prostě ten trh vám to dá prostě sežrat, když tak, no, jako, když jste se mýlili. Že jo? Takže to je na tom to nejkrásnější. No, takže takhle jsem asi shrnul jako ty podstatné jako myšlenky, nebo podstatné, dalo by se mluvit samozřejmě o více tady těch věcech, ale ještě mě někteří z vás říkali, ať já potom nechám prostor pro nějakou otázku, protože to mělo být na 50 minut, což vlastně by bylo za 4 minuty.
Takže tady mám vlastně poslední slide od Navala, takový jako trošku nějaký jako message prostě, ať lidi jako nejsou sobecký a prostě dělají i neziskový věci a prostě pomáhají a přispívají a já jsem taky dražil nějaký NFTčka na Ukrajinu a prostě dává mi to smysl. I teď Cashflow Summer vlastně. Kdo z vás jde na Cashflow Summer? S kým se potkáme na Akle? Jo, je tady aspoň 20 lidí. Tak to je super, protože za mě to je vlastně nějaký upgrade, nějaký 8. ročník, vlastně, když je to kemp na pláži na Nákle, prostě, kde se u sportu, u surfu, u kokosu na pláži prostě protne ten biznis, krypto přednášky a prostě je to za mě jako skvělá akce, vlastně, kterou jako si tak držím a bude za 3 týdny, takže klidně dojeďte. A bude nezisková, vlastně chcem přispět na nějakou neziskovku, vlastně jsem si říkal, že tohle prostě dává mega smysl, že když prostě něco milujete, tak to děláte i zadarmo a prostě budu to dotovat tím časem, aby jsme mohli jako někomu pomoct a někomu třeba přispět, vlastně, že mi to dává smysl a krásně se to všechno spojuje, prostě, kde ty věci, kde prostě lidi můžou přijet jak s dětma, tak s rodinkama, s ženama, protože se mi líbí, když to není prostě jenom pánský složení třeba jenom, protože řada konferencí je taková prostě, jo, takže jako je super. Prostě jsem tak propojil všechno, co tak mám rád, tak se propojuje na téhle konferenci od čajovny, dýmky, různých jako sami zdravých věcí, otužování, sportu, jet surfu a wakeu a tak. Takže na to se moc těším. No a co, když se nepotkám s váma na Cashflow Summer, tak na Twitteru. Jako, podle mě hlavní platforma pro krypto je Twitter. Jako, kdo není na Twitteru, tak prostě těžko se jako sleduje ta globální kryptokomunita. Tam prostě se můžete, tam prostě sledují ty globální jako lidi z celého světa, ty klíčoví developery, CEO prostě. A to je jako skvělý, můžete si dát upozornění, vidět jako real time, co ty lidi sdílí, jak přemýšlí. A to je prostě za mě skvělá sociální síť jako pro investice, ekonomiku a všechny věci. Takže jestli se nepotkáme na Cashflow Summer, tak na Twitteru. Tímto vám děkuju a když tak poprosím dotazy. Díky. Já bych jenom, jestli můžu přečetla dotaz, co máme přes ten QR kód napsaný tady. No, jestli to nebude nějaká blbost. To nevím. Jaké by bylo tvé portfolio pro hlubokou hospodářskou recesi, kde lze čekat výraznou paniku napříč trhy dvoucifernou inflaci? To je moc ekonomický. To je otázka tady na Kovandu nebo na Stroukal. Ne, jako já nechci dávat dvoucifernou nebo kolika cifernou? Dvoucifernou inflaci. To už tedy je, ne? To už se děje, jako to už ty lidi říkají, že 20% nejba máme v létě. Jako je to zajímavý věc, lidi má různý diskuze na tohle téma, protože jako jenom vidět, kolik lidí propouští, kolik firm propouští od Tesly až prostě po ty malé firmy, jo, jak vlastně vidět zakázky u marketingových agentur a firm, jak prostě jako obývají, jak prostě babičky, které měly zpátky 3 000 za energie, teď mají 6 a možná jim to zvednou na 12. Takže vlastně jako se jako podíváte, jako ten dopad vlastně toho tištění peněz, který se tady jako vytiskl po covidu, tak vlastně ty důsledky jako můžou být jako hodně zajímavý a dlouhý. A dle mě bych se jako nedivil prostě nějaký jako další recesi a prostě dává, jako znám teď známýho, který třeba za krypto koupil auto, když bylo nahoře, teď prostě prodává auto, aby mohl zase koupit jako krypto dole. Takže jako jsou jako zajímavý jako cykly se podívat na to, že nějaké věci, nějaký aktiva, vy ty nemovitosti jsou nahoře a prostě si říct, hele, mám to rozložený, jsem s tím v pohodě, kdyby to šlo o 30% dolů, jsem v pohodě, jsem připravený a prostě položit si tyhle otázky a prostě za mě tyhle řešení jsem jako tady řekl, vlastně jsem to tady tak jako na to celý, jako je to na to jako nějak myšlení, ta přednáška i jako byla. Takže hlavně jako být ready a prostě být těch hlavních jako aktivech, který jsem tady jako zmiňoval. Jo, samozřejmě ty příležitosti digitální se kupují jako velice rychle versus ty fyzický, že jo, a u těch, jako tam to teprve jako přijít může, já nevím, jako, já nechci tady nic jako věštit a jako předpovídat, jo, ale vůbec bych se tomu nedivil a vlastně mám jako na to vsazeno a očekávám to, no.
Tak to je tam odsaď všechno, takže jestli někdo ještě z publika se chce... Jestli chcete tady někdo něco vědět, anebo potom, chtěl jsem říct u kokosu, ale tady nemáme kokosy, tak venku potom můžeme pokecat. A jinak asi... Čau, Tom. Jasně. Ty jsi šel All In 2017. A vieš si predstaviť, že by sa tak niečo v tvojom živote zopakovalo? Hypoteticky. Že by si išiel opäť all in do nejakých ako konkrétnych kryptoprojektov. Ako abstrahujeme od tej rodiny Trevors, hej? Ale no, jasne. Asi to strelecké srdce stále v tebe. Ja myslím, že včera sme sa o tom už trošku bavili, jo? Ale jako all in jako prostě pro mě znamená jako sázet prostě na jednu kartu a to už bych prostě nechtěl, jako po těch zkušenostech, jako prostě co vím, protože fakt mám jako díky tomu klidný spaní a prostě jsem teď v klidu, ať to prostě jako klidně tady dva roky jde do koporu, mě to je jedno, já jsem v klidu. Prostě se mnou to nebude nic dělat, jo? Kdybys byl all in, tak prostě si myslím, že v klidu nebudeš, ale prostě každý má nějakou tu úroveň jako jinou, že jo? Ale to nevíš, já jsem hodně jako střelec, je pravda, že se hodně pro hodně věcí jako můžu natknout a měl jsem prostě rok 2018, tam jsem měl dva neziskový projekty, kterých prostě jsem se jako věnoval minimálně jako all in časově, takže jako ono prostě někdy to může být hlavně jako ten donate jako časovej, ale teď jsem prostě táta na full time, jak říkám, takže vlastně to je prostě moje vsázka, protože si nechci ujít, nechat ty nejlepší roky jako s dítětem. Najkrajší all in. Přesně, díky moc, tak si užijeme akci. Zatím, čus.